Czech Republic is a beautiful country with many beautiful places. Capital city Prague is one of the most beautiful of these places. When I've asked people, especially from the United States, if they know about our country, they mostly answered no. Sometimes they also said yes, to some country in Russia. We decided to show you the beauty of Czech Republic, the beauty of our photography, and the beauty of our models as well, to show you the rest of the world that we are doing fashion photography just as well as the rest of the world. My name is Filip Matusinsky and I'm Czech professional photographer.
tak já bych chtěl poděkovat Filipovi za bezvadný den, focení tady na krásných místech v centru Prahy, jako asistent, výborná práce, jako perfektní spolupráce, moc se mi to tady líbilo. Já jako začínající fotograf, tak jsem zase nabral něco, z něčeho, co mě jako zajímá, po čem koukám, co mě jako, co bych chtěl taky jednou dělat, takže děkuju Filipovi za šanci. No a doufám, že se budu, že budu mít víc šancí se zúčastnit natáčení, focení. A tak no, tak čau, ahoj. Dnes jsem asistoval fashion focení pod vedením Filipa Matusinskýho. Jednalo se o focení krásných šatů, modelek v prostředí Prahy. Byla to skvělá zkušenost. Tak já jsem si focení užila, bylo to super a i když jsem mrzla, tak to vůbec nevadilo a měli jsme super tým, tak děkuji. Hi guys, we are here in Prague with Kov shooting with best team, best photographer ever. Yeah, it's cold, but it's nice, beautiful. Yeah, I'm looking forward to see how it look like. I hope you will like it also. Bye. Děkuji Filipovi za úžasnou spolupráci. Dnešní den byl sice trošku zmrzlý, ale byl úžasný. Modelky byly krásné, krásně se mi s nima spolupracovalo, byly moc šikovný a celý tým byl úplně báječný.